Nejedná se o návod k tomu určený, ale jen o informativní video, jak si to přebrete, to už je na vás. Určitě znáte praní peněz v GTAčku, tam to funguje teda trochu jinak, jo, jako pračky tady. Ale dneska se podíváme na to, jak funguje praní peněz, takže co to vůbec znamená. Vyděláváte peníze trestnou činností, ale jelikož jste student nebo chudá pí, tak když si dáte například 100 000 na účet, tak jako... To je trochu divný, ne? To jako nevím, jestli by se vám to povedlo, protože při vyšší částce chcete vložit na účet, musíte zajít do banky a vyplnit formulář, třeba u 100 000. Když chcete dát na účet 100 000, tak musíte zajít do banky a vyplnit formulář, ve kterém zmíníte, odkud peníze pochází a jak jste se k ním dostal, což jako trestnou činností napsat úplně nemůžete. Tento formulář mají právo sdílet s finančním úřadem a policií, ale to je jedno. Tak, ale bude asi divný, kde jste ty prachy vzali, co? No tak jako vám to teda divný nepřijde, protože vy víte, že jste šli z douličky ve městě, dali jste pár gramů a dostali za to balík. Nebo prostě jste prodali nudy své ex, nebo prostě něco takové. Například půjdete do banky s kuklou, ukradnete prachy a druhý den si dáte na účet 10 mega. Nejde to, ale dejme tomu 10 mega a koupíte si novej byt. Trochu podezřelý, ne? Praní peněz teda znamená, že se snažíte očistit od trestné činnosti, neboli když je vyperete, tak váš bankéř nebude vědět původ peněz a tak si bude myslet, že jsou vydělané zcela legální cestou. Ale když nebude vědět původ, tak se o něj bude zajímat, ne? Ano, bude se o něj zajímat, ale to si vysvětlíme za chvíli. Co když peníze nebudu prát? Peníze se perou z důvodu, aby bylo možné rovnou je začít ve velkém používat, neboli vykradete banku, když je nevyperete a koupíte si Lambo, nemůžete, jdete do vězení. Jak peníze se vlastně perou? Je rovnou několik způsobů, jeden z nich je právě už zmíněný, který vám hovno vynáší, ale ty špinavý peníze předstíráte, že jsou z toho. Další způsob, celkem jednoduchý, ale druhý pro vás je asi zajít do kasína, ne? Projebat tam třeba 100 000 a zbytek, co vám zůstal, třeba 400 000, tak máte z kasína, řeknete, že to máte z kasína, že jste to vydělali a to už jako nikoho zajímat nebude, prostě jste to vyhráli, prostě jste tak gamblíte. A u tohoto způsobu bych ale doporučoval také udělat to, že tu částku budete vkládat na účet po menších částkách, třeba jednou týdně tisícovku. Třetí způsob může být takovej, že to dáte do biznisu někoho známého nebo k někomu, kdo se praním peněz zabývá. Často ty lidi vám okrádají prachy, ale pokud máte někoho známého, tak to můžete přes něj, dejme tomu, přeprat, ale taky nevěřil bych všem. A ten vám zařídí to, že ty peníze pošle někam, třeba do zmiňovaného kasína, odkud si je potom vyzvednete jako čistý nebo legální zisk. Čtvrtý a poslední způsob, který vám řeknu, je ten, kdy vkládám nízké částky na více do bankovních účtů s různými jmény, krajinami, státmi a tak dále a tak dále. Vyjmenoval jsem 4 způsoby praní. Nesmíte ale zapomínat na to, že i tyto způsoby nějakou dobu trvají a rozhodně to není práce na týden. Praní peněz může trvat i několik týdnů či měsíců. V tom případě, že budete vkládat malé částky na účet, tak bych doporučoval tak do 3 let, no. Menší informace o praní. Krom toho, že perou lidi, co dělají trestnou činnost, tak peníze perou také dokonce i vlády a banky, chápete to? Takže banka, u které máte peníze, tak pere peníze, aby nemusela danit z Česku. Odchází tak danění, které v dnešní době je vysoké. Tento rok je daň z příjmu z fyzických osob 15 až 25%. A pokud je to takhle u firmy, tak to je nějakých 25 až 40%. Takže pokud vyděláváte na sebe, musíte přiznávat příjmy a také musíte danit. Hranice příjmu pro rok 2024 je 1 582 812 korun českých ročně, nebo také 131 901 korun českých měsíčně. Neboli když vyděláte víc než 1 600 000, tak to musíte danit. Takže když vyděláte 1 800 000, koupíte si auto a jste skrytý z daních. To je jakoby všechno. Tohle by byl asi konec videa. Děkuji za sledování, takové kratší video. Doufám, že se vám líbilo. A ne, že tady teďka uslyším nějakýho Pepika tamhle vzadu, že jako pere peníze, jo. Tohle je informativní video, zcela edukativní, jo. Takže bacha, žádný Pepik vzadu nebude vydělávat tímto způsobem peníze. A jo, mějte se a zase v sobotu. Ahoj, ahoj.